Jak jsem říkal, transformace je jako vždy trochu komplikovaná. Nicméně dá se přežít, když víte, jak na to. A s manuálem ji neuděláte. Takže musíte nejdřív tenhle ten předek uvolnit, což jde velice špatně. A teď uhnete tohleto, abyste si uvolnili postranní věci a hlavně tuhle kapotu, která vám stejně ve finále vypadne, takže já už ji vydávám předem. Tohle to je nedomyšlený s tou kapotou, ta vám po každý vypadne, takže si prostě vyndejte a dejte pryč, aby vám nepřekážela. Teď ten předek vám takhle vyletí. Dveře stočíte takhle. Obě dvě. Rozpojíte nohy. A tady nám zapůsobí automorf, který se mi vždycky u toho Ironhide líbil. Teď chytnete za ten spodek a vlastně vytvoří se vám sama noha. Tak. Že spodní čas se vlastně transformuje téměř sama. A ta vrchní část je trošku problém, takže se na ní teď mrknem. Tohle ty ruce ty uvolníme a rozpojíme. A teď jsou tady takový ťuplíky, který drží jen na tomhle. Jo. A celý je to takový provázaný vlastně zacvakáváním. Že tyhle ty první ťuple musíme zapíchnout semhle. To je to opravdu blbě. Tak, jsou tam, je to tam. A tenhle ten ťuplík přijde do tohohle. A nyní, co téměř v manuálu není ukázané a co je pro tuhle figurku podstatné, je to, že tuhle tu horní část, vlastně tady to šedivé, co odděluje tohle to úplně nízké černé, tak to se musí jakoby otočit. Protože Ironhide má hlavu tady a předek a musí přijít sem vlastně, takže to celé musíte otočit. No. Je to velice blbě. Nepřekáží tam něco, snad ne. Takže, a hlavně to tady není pořádně vidět, za co tu vůbec máte chytit, aby se to otáčeli, protože všechny ty rozkinklané. Jo, tady mi ještě drží tohleto, takže to, tenhle ten, dejte dolů. A otáčíme. Tak. A teď musíte ještě přímo nasměrovat, abyste to měli v prostředku. Tak. Koukejte, co vám to tady mezi tím roztáhla tam. Takže ruce dáme takhle dolů. Aby vám nepřekáželi. Vysuneme hlavu. K tomu nejvíc asi používám tenhle ťuplík, na kterým je kapota, která se sundala. Chytnete za něj a vysune se vám hlava. Tak, tyhle ty dvě části, ty se připevněj tímhle s tím.
hlava se upevní těmahle pneumatikama. Ona tam má takový po straně tyhle ty ťuplíky, do kterých vlastně zasunete pneumatiky a tím zabráníte, aby vám hlava dál vypadávala. Tak. Teď už jenom upravíme ruce. Tak. A to je Revenge of the Fallen Ironhide. Jo, a ještě tu pitomou kapotu, s to budou hodně problémy teďko, tak se koukejte. Tohle to uvolníme, dáme takhle. A tohle to sklo trochu vohnem, a vlastně zase opět. Všechno to spočívá v tomhletom ťuplíku, který musíte nasadit na tamten, kde byla hlava. Jo, takhle, abyste to viděli. Nesmí se vám úplně posunout dolů, musí toho mít takhle nahoře, tak. Tak, takhle. Vlastně já budu moc zajíbat, nebo to zase vypadne celý. Tak, to je Revenge of the Fallen Ironhide. A dáme mu ještě ty jeho nová děla. Co omluvám, teď přesně nevím, které přijde na nějakou ruku. A jak, protože... Jo, tohle přijde. Řekl jsem, jo. Takhle jedno. A takhle to velký. Takže to jsou nový děla Ironhide. Ty původní se mi zdály víc filmově přesný teda.